Hornáci dělali v Brně ples, hornácký ples. No a byli jsme tam, nebo on tam byl pozvaný, já jsem šla s ním a bylo to úžasné. Tancovalo se, zpívalo se, ta si s každým trošku jako štrinkl a jako vůbec nebyl opilý, jenom tak jako, tak jak býval. A bohužel teda ve 3 hodiny jsme teda se rozhodli, že pojedeme domů. A jak jsme šli ze schodu, tak on nějak jako brnkl a spadl na ty schody. Tak jako Monika Rychlíková se tam o něho starala a potom ještě nějaký jako klučina a já jsem z toho byla jako taková mesvá. No, odvezli ho do špitálu a druhý den jsem se tam šla zeptat, jak to je, a tata teda jako byl takový jako, jak po tom pádě, ale pořád si tam něco zpíval. Mě vynadali, že jak můžeme tak starého člověka vzít na nějaký takovýhle na ples, a mě to hlava nedávala, jako netušila jsem, proč o něm mluví jako o starým člověkovi, protože on byl tak, jak jsme ho znali. A potom mu teda udělali i nějaký krvácení do mozku, ale tomu odsáli, bylo to v pohodě. A pak jsem se dozvěděla, že mu tam říkají tanečník. A 2 roky na to jsem byla ve Velké na festivalu hornáckým a najednou tam za mnou přišel nějaký klučina a říkal, víš, že jsem ti zachránil tatu. To byl ten, který ho tam opravdu jako zachraňoval a on byl záchranář z Dubňan. Jako, tak to byla taková vzpomínka.